Krásný úterní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 26. listopadu 2013. Jen vás upozorním, že losovat budeme jako vždy za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Losovadlo se všemi míčky máme připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 17. 16. 3. 14. 15. 34 a 29. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 4. Nyní losujeme číslo nové doplňkové hry Eurošance. A je to číslo 233-42. Nyní se společně podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve třetím pořadí více jak 236 tisíc korun. A pokud jste dnes nevyhráli, máme pro vás ještě druhou šanci. Vidíte-li na televizní obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, vyhráváte 20 000 korun za každý vsazený sloupec. Blahopřejeme. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 44 miliony korun. Zkuste s námi štěstí opět příště. Losujeme v sobotu a já vám přeji krásný večer.